všichni, po delší době vás vítám u nového videa, konečně. Spoustu z vás nepsalo, jestli končím s YouTube nebo tak, ale já jsem nevěděl úplně, jestli na YouTube chci pokračovat nebo nechci, protože no, to má víc důvodů, ale ten hlavní byl ten boj o moje video o LGBT zákonech, nebo anti-LGBT zákonech, taky předchozí, jestli jste to ještě nevěděli, byste se podívat po nějakých bojích s YouTubem a s nahlašovatelema, tak tam je, ale je až 18 plus, tak musíte být přihlášený a musíte odsouhlasit, že je vám víc než 18, abyste ho viděli. Ale ten boj o to video, který pro mě bylo docela důležitý, mě tak nějak jako odradil od natáčení. No ale jsem zpátky, mám naplánovaných teď na příští týdny pár videí. Většina z nich je knižních, mám naplánovaný, no to vám řeknu na konci, abyste se vydrželi vidívat možná. A dnešní video je teda o online nákupu knížek, protože online nákup knížek je skoro jediný způsob, jak se dají teď knížky nakoupit. Navíc se blíží Vánoce, tak myslím, že to bude dobrý tipy, jak nakoupit dárky, třeba i ušetřit. Nebo i když nakupujete knížky jenom v sobě a chcete ušetřit, tak v tomhle videu možná najdete nějaký tipy. Bude to probíhat následovně, vždycky řeknu nějaký e-shop, mám tu, teď se nejsem z těch 5-6 e-shopů s knížkama a hodím vám ten screen, jak vypadají jejich stránky, což většina z vás ví, ale kdyby náhodou ne. A na těch stránkách si ukážeme, jak se tam dá ušetřit, co je na tom e-shopu jakože nejlepší třeba, nějaký jejich akce, co se vyplatí u nich kupovat a co se nevyplatí, a i dokonce nějaký slevový kódy. Takže se asi rovnou vrhneme na to. Já se omlouvám, že zase máchám rukama, to jsem prostě já už. Mě asi znáte. No, komu to vadí, tak tady nemusí být. Jdeme na to prostě. Tak jako první je tu Kosmos. Tak tohle jsou klasické stránky Kosmosu, asi každý zná stránky Kosmosu. Nahoře jako skoro u každého e-shopu s knížkama jsou akce nebo novinky. A co možná ale nevíte, je, že i v téhle době, v době lockdownu nebo v době uzavření prodejen, si můžete objednat na Kosmosu nebo zarezervovat na Kosmosu knížky na prodejně. Oni vám je do 30 minut připraví a vy si je hnedka můžete vyzvednout, což mi přijde naprosto geniální. Takhle vypadají teda celý stránky, jsou tam nějaký novinky, anotace ke knížkám, které vyšly nebo které jsou v akci a nějaký recenze a tak. Co je zase super a originální u Kosmosu mi přijde, je věrnostní program, protože ve většině věrnostních programů dostáváte body za nákupy a tak dál a u Kosmosu naopak, u Kosmosu prostě dostáváte body za recenze. Když se registrujete, nakupujete na Kosmosu, můžete psát recenze a za ty dostáváte body, které pak můžete vyměnit za nějaké poukázky, slevy a tak dál. Což mi přijde super a pro spoustu z nás jako ideální, protože recenze píšeme tak jako tak, takže tohle je super. No. Teď jsme se vrátili na začátek, na stránky prostě a tady jsou třeba akce, momentálně jsou tam detektivky thrillery z Arga až s 80% slevou, jako u každého e-shopu si je můžete poskládat i podle toho, jak vám to vyhovuje a myslím, že tyhle ty slevy jsou docela jako v některých případech výrazný, jakože Argo knížky za 99 Kč jsou fakt super. Tady je třeba i knižní čtvrtek, který pořádá Kosmos, se kterým vyšlo spoustu novinek a spoustu skvělých knížek, který jste si ale na prodejně moc neužili, takže to můžete dohnat takhle online samozřejmě. A pak je to dokonce sekce slev, která je určitě mojí nejoblíbenější.
Myslím, že ten vědnostní program se sbíráním bodů za recenze je fakt jako originální a super, ne? Jako určitě mě sleduje dost z vás, co píšete recenze na Instagram a dáváte komentáře na databázi knih a tak, takže proč to nedělat i na Kosmas a nevydělat si tím na knížky, na slevy, takže to mi přijde jako super. Jako další to mám největší nakladatelství v Čechách, což jsou Albatros Media, tak se na ně podíváme. Tak tady máme zase stránky Albatrosu, Albatros Media, nahoře opět jako všude jsou nějaký slevy, tipy, to co zrovna vyšlo, co se nám snaží prodat a tak. Tam je vždycky dobrý koukat na ty novinky a na akce. Teď momentálně je tam třeba tahle ke každému nákupu kniha zdarma. Jsou tam tři knihy, ze kterých si prostě můžete vybrat, kterou chcete k nákupu. Takhle vypadají celý stránky. To je jako docela přehledně rozdělený, myslím, nebo udělaný do různých sekcí. A co ale je na Albatros Media nejzajímavější, nebo co vám nejvíc chci sdělit je, že, což možná doufám bude novinka pro hodně z vás pomůžu. Pokud máte IKEA Family kartu, pokud jste členy IKEA Family, tak můžete vždycky při nákupu ušetřit 25% a mít poštovný zdarma, což mi přijde super a já už jinak na Albatrosu nenakupuju než s IKEA Family kódem, který ušetří fakt hodně peněz. Tak pak je tu samozřejmě zase nějaký věrnostní program, když se zaregistrujete, sbíráte opět body za nákupy, a tentokrát ty body můžete vyměnit za nějaký konkrétní věci, konkrétní knížky. Tady v tom účtu, teď se nevěděl, kteří tady v tom účtu vidíte prostě, co všechno si můžete vybrat a co všechno si aktuálně můžete vybrat podle toho, kolik máte bodů. Já si můžu momentálně vybrat to, co není zastřený, protože tam právě nemám tolik bodů. Ale myslím si, že tam jsou docela super dárky, jako třeba tady ten celý box, to je pecké, ne? Tak schválně mi napište dolů do komentáře, kolik z vás vědělo o tom IKEA Family programu nebo o té slevě a tom kódu. Tak mi tam dejte vědět. A jako další tu mám knihy Dobrovský. Není to placená spolupráce, jo? Ani za to nejsem placený v práci. Tady jsou. Tak. Další stránky, zase opět nahoře je banner, kde jsou aktuální akce, slavy, novinky a tak dále. Momentálně tam jsou romány 1+1 zdarma knihokalypsa, kde jsou knížky zase za 49 Kč a tak dále. Leporela pro nejmenší a tak dále, a tak dále. Tady jsou celý stránky, co je skvělý na Dobrovským, nebo na stránkách Dobrovských, je Dobroblešák, kde jsou jako super slevy, knížky od 29 korun. Nově tam je vidět, jak dlouho tam ještě budou, kolik zbývá kusů a kolik dní nebo hodin zbývá do chvíle, kdy budou stažený z Dobroblešáku. Což je super, když se rozhodujete, jestli si ji teda vzít nebo ne, ale za ty ceny nevím, kdo se rozhoduje, jak dlouho. Dobrovský má skvělý klub, kde zase samozřejmě sbíráte body za nákupy, který můžete vyměnit za poukázky, ať už procentuální slevu, anebo přímo slevu jako v hodnotě 100, 200, 500 korun. Zase novinka, nově se dá vygenerovat i sleva na e-shop, což je super. A mimo to pravidelně dostáváte slevy k narozeninám a ke svátku 20 a 15%. Tak a pak to mám jeden asi z nejoblíbenějších e-shopů všech knihomolů, protože dost často jsou tam všeobecně knížky levnější než jinde, ale je tam ještě jeden fígl, který uvidíte, který možná nikdo z vás neví. Většina knihomolů nebo lidí, kteří se pohybují v online knihovní komunitě, už to asi vidí, ale kdybyste to nevěděli, tak tady to máte.
Tak když vyhledáváte konkrétní knížku přes Google, tak jako první na vás většinou vyskočí v nákupech mega knihy. Tady je Severská mytologie za 218 například. Když si otevřeme přímo mega knihy, zadáme Severská mytologie. Já na téhle knížce to zrovna ukazuju, protože mě napadlo, jinak je to tak skoro s každou knížkou. Tak tady už ji máme za 237, takže vždycky se vyplatí na mega knihách vyhledávat knihy, teda nevyhledávat je přímo na mega knihách, ale přes Google a nechat se přesměrovat na mega knihy. Nicméně jako každopádně většina knížek celkově je levnější na mega knihách než na jiných e-shopech, pokud na těch e-shopech nejsou v akci a tak podobně. Tady jsou levnější, jak to nazvat, kontinuálně, prostě pořád, i bez akce. Vždycky aspoň o pár korun je ta knížka levnější. Takže další výhoda mega knih je dost velká nabídka cizojazyčných knih. Různý jazyky, což většinou nebývá, jenom anglický, a tady vyloženě v anglických knížkách je hodně velký výběr. Takže to je, myslím, další velká výhoda mega knih. Tak pak to samozřejmě nemůže chybět knižní klub. To už je taková česká klasika, že jo? Už od základky nás učí nakupovat knižním klubu. Takže se na ně podívejte. Tak knižní klub, klasické stránky. Co je na knižním klubu? Stejně tak výhoda i nevýhoda je členství v klubu. Dostáváte 20% slevu na knížky z Euromedie, ať už na e-shopu nebo na prodejnách. Pětkrát ročně dostanete katalog, ve kterém jsou i poukázky na různé věci, slevy na knižní boxy a tak podobně. A narozeninová sleva je dokonce 30%, což je asi největší narozeninová sleva, která v jakýmkoliv klubu je. Tou nevýhodou potom je, že z každého katalogu, kterých je 5 ročně, si musíte objednat jednu knížku. Pokud si ji neobjednáte, tak se může stát, že oni vám připraví balíček, ten vám pošlou a vy ho musíte zaplatit. O čem jsem třeba já úplně nevěděl a vím, že spoustu lidí o tom nevědělo předtím, když jsme se registrovali. Tady je samozřejmě naše oblíbená sekce slevy, což je super. A další trochu nevýhodou je asi, že stránky knižního klubu nejsou úplně svižný. Nevím, čím to je, jestli nějaký špatný server, nebo jsou trošku zatížený trošku víc, nebo nevím, čím to prostě je, ale dost často trvá, než se načtou, než se obnoví a tak dále a tak dále. Pod Euromedia patří ještě i BookTok, který vám taky ukážu, který zase stojí za povšimnutí z jiných důvodů než knižní klub, takže se koukněte. Tak BookTok začíná jako e-shop s učebnicema, takže největší výhodou bude asi, že se vyznají v učebnicích. Takhle kouknout, že jich je tam fakt dost a určitě tam seženete, co potřebujete do školy, až budete chodit do školy znova, nebo vaše děti, podle toho, kdo na mě kouká. Já mám osobně BookTok spojený se skvělýma akcemi na Odeonky. Odeonky miluju a v podstatě poslední dobou nakupuju Odeonky jenom na BookToku. Co je na BookToku zase skvělý, jsou celkově levnější knížky, asi bych řekl i levnější knížky než na knižním klubu, i když je to oboje Euromedia, nebo spadá oboje pod Euromedia. Já myslím, že už mluvím dlouho, že už se melu blbosti. Ale BookTok je prostě taková srdcovka. Plus tady máme další oddělení výprodeje, kde jsou prostě knížky opravdu za pár korun. Takže se na BookTok určitě koukněte. Na Instagramu je tváří BookToku Dorota Nun, která je skvělá, která vám
naservíruje nejčerstvější informace opět dost často o Orionkách, což je naprosto skvělý. Myslím, že Odeon je jedno z našich nejhodnotnějších a nejlepších nakladatelství. Takže tohle je BookTok, kdo ho ještě neznal, tak teď už je znáte. Já myslím, že je docela škoda, že spoustu lidí o BookToku ještě neví. Takže ho budeme šířit. Tak a pak tu mám dva antikvariáty. V podstatě pokud vám nevadí, jako dárek nevím, si nejsem 100% jistý, ale pokud vy vyloženě sháníte knížku, vy si kupujete knížky, tak já mám rád i antikvariáty a obzvlášť online antikvariáty. Takže se podíváme na ten první, což jsou reknihy. Tak co je na reknihách asi nejlepší, je, že spolupracují se společností nebo s organizací Rainforest Trust, který přispívají nějakou určitou částkou za každou vaši objednávku a pomáhají se záchranou dešných pralesů, což je naprosto skvělý. Knížky, které můžete objednat na reknihách, jsou fakt ve stavu nových, mnohdy ve stavu úplně nečtených a netknutých a samozřejmě ceny odpovídají tomu, že jsou to knížky z druhé ruky, což je skvělý, opět, protože šetříme nebo pomáháme planetě dvouma cestama. Za prvý nekupujeme nové knížky a za druhý každou objednávkou přispíváme. Dají se tady, což je pro antikvariát docela netypický, pořídit i dárkové poukázky, takže to je další skvělá věc. Teď před Vánocema můžete nakoupit poukázky a dát dárkové poukázky. A pokud vy sami byste se chtěli zbavovat knížek, tak za prvý to můžete udělat přes zásilkovnu zdarma nad šest knížek, nebo přímo v Praze odevzdat ty knížky, ale pokud nejste z Prahy, tak samozřejmě většinou se platí za to dopravu, ale tady můžete přímo přes zásilkovnu odeslat knížky zdarma a pak se rozhodnete, kam poputuje vaše provize 50%, jestli si ji necháte vyplatit, což samozřejmě můžete a je to dobrý, když chcete prodat knížky, abyste si mohli koupit novou, nový, a nebo celou vaší provizi nechat na podporu právě organizace Rainforest Trust, což je další pecka. Takže reknihy za mě super, taky mají skvělý profil na Instagramu, tak se určitě podívejte. A taky ještě online antikvariát, který se jmenuje přímo online antikvariát. Já musím říct, že s obouma dvouma, jak s knihama, tak s online antikvariátem mám jenom nejlepší zkušenosti. Knížky vypadají jak nový, skoro nečtený, nebo ano, prostě ve skvělém stavu. A nikdy nebyl prostě problém s tím, že bych měl problém s nějakou knížkou, že by byla zničena. Tak hlavní výhodou online antikvariátu jsou hlavně ceny, které jsou fakt super. Knížky jsou, řekněme, za 69 korun a tak dál. Chtěl jsem říct a vejš, ale podívejte na ceny, fakt skvělý. Já jsem na online antikvariátu nakupoval už spoustukrát, nikdy mi fakt nepřišla zničená knížka nebo nějak výrazně poškozená knížka nebo něco podobného. Klasicky je to výběr podle žánru, můžete si vybrat i cenový rozpětí, což je asi u e-shopu normální, nevím, proč to zmiňuji, ale prostě to tak je. A já si většinou, když se nudím, hodím knížky podle ceny od nejlevnější, ty, co mě jako samozřejmě zajímají, a pak se takhle projíždím. Díky tomu jsem objevil spoustu mangy za 69, 70, 79 korun. Manga samozřejmě se většinou pohybuje, nebo ne samozřejmě, ale manga se většinou pohybuje okolo 199 korun za ten sešítek, což když ta série má třeba 50 dílů, se docela prodraží. Takže tady mívám dost velkou radost, když objevím právě nějakou mangu okolo 70 korun, což už se rozhodně vyplatí. Takže online antikvariát za mě
velký objev, velký doporučení a využívám hodně, hodně často. Tak doufám, že jste si z tohohle něco vzali, nebo že mělo nějaký význam a důvod tohle se natáčet, že jsem vám řekl aspoň nějakou novinku, nebo něco, co jste nevěděli, co vám pomůže při nakupování, při vybírání e-shopu, nebo že teď třeba budete víc vybírat, odkud co koupíte, protože každý e-shop, vlastně jako každý nakladatelství, každý knihkupec nebo knihkupectví je malinko zaměřený na něco jiného, takže se vyplatí dost často prostě ty věci kupovat různě a najít na jeden e-shop a tam nakoupit jako všechno, což samozřejmě jako je nejrychlejší, ale pokud chcete ušetřit trochu, tak se určitě vyplatí tenhle stav. Pak jsou jako akce a věci, kdy ty e-shopy mívají dopravu zdarma, takže to se vyplatí počkat nebo pohlídat a tak dále, tak dále. Pak jsou různé akce, které se opakujou, takže pokud vám nevadí newslettery, dejte si určitě na těch e-shopech odběr newsletteru, ať vám neuteče žádná akce a tak. A většina těch e-shopů, knihkupců, nakladatelství a tak dál mají instagramové profily, facebookové profily, kde všechny tyhle informace sdílej. Jako první samozřejmě, aby vás nalákali na nákup, ale je dobrý jako je sledovat, protože ty akce se dost často vyplácejí. Tak jo, tak doufám, že jste si prostě z tohohle něco vzali, že nebylo úplně zbytečný tohle video a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mám v plánu hnedka po tohle videu natáčet další, mám tu nějaký přečteno, nebo moji verzi přečteno, víte, že nedělám taky to klasický přečteno, ale taky takovou moji verzi toho přečtená, já se do toho už zamotávám, už asi mluvím moc dlouho, ale prostě ten výběr nějakých knížek, který vám chci ukázat z těch, co mám přečtený, nebudu vám ukazovat všechny, ale na konci roku možná uděláme takový rychlej sled, nevím, jak to říct, takový rychlej souhrn, rychlej souhrn všech knížek, který jsem přečet. Třeba vám o každý něco malinko řeknu a u některých se zastavím a tak. Tak mám v plánu video, kde vyspovídám nějaký autory, kteří mi posílají nebo poslali knížky na spolupráci, kteří mě fakt oslovili a který bych vám chtěl víc představit, protože miluju podporovat český autory, miluju českou tvorbu, miluju prostě český knížky, rád je podpořím a tohle je další způsob, aby se o nich třeba aspoň něco dozvíte. A no, mám v plánu prostě toho víc, takže se těšte. Doufám, že nebudu muset bojovat o tyhle ty videa s YouTubem a s nahlašovatelem a tak. A to, já už to ukončím, už zase malu moc a nesmysly a tak. Takže se mějte krásně, dávajte na sebe pozor, buďte zdraví a tak dál a tak dál. A uvidíme se příště. Ahoj.